V tuto chvíli sedíte a my s kolegyněmi stojíme v samém srdci českého nebo moravského vinařství a musím pochválit člověka, koho napadlo, že to udělá tady, protože nemohl ten prst doma zabodnout lépe. Sundej z ní to příjemně a nechtěj za to nic. Holka, ať už se nedve, hej, nandej si ho na záda. Dělový kouli z roku 1835 se vezu někam dolů, je na čase mi závidět. Tak letím mezi vás, pozdravuji vás tam ten svět, že prej se nemusíme vracet, je naše země závidět. Sundej ze mě to přímě a nechtěj za to nic, ať už se nikdy netřu. Hej,